Krásné odpoledne ve skupině Vytvoř svůj život. Zase chviličku počkám s tím, než začnu, než se vás připojí ještě víc. Dnešní téma je, jak nestát v cestě svému úspěchu. Nevím přesně, jak jsem to formulovala. Bráníte svému vlastnímu úspěchu. Co je moje první otázka, samozřejmě s tím musím počkat, protože ještě je nás málo. Ale mám otázku na vás, co je vlastně pro vás úspěch, co pro vás znamená úspěch a co je pro vás úspěch. Pokud máte jak a chce se vám, tak mi můžete odpovědět, co je vlastně úspěch pro vás. Oksanka píše, ahoj Ivanko, těším se na tebe. Ahoj Václave, ahoj Oksanko, taky se strašně moc na vás těším, už pozítří už odlátám, krásný den, takže už pozítří, budu v pozítří večer, už budu v Praze, moc se těším. Ahoj Tatianko, opět spousta účastníků Foundation se hlásí a vidím vás, jak se připojujete. Dneska večer mám setkání s účastníky se všemi účastníky té Foundation ve Zvolenu, což je měsíc po. Ahoj Moniko, měsíc a ahoj Veroniko, měsíc po Foundation, což je velice fajn zjistit, kde jsou vlastně lidé měsíc po Foundation a jakým způsobem na ně ten klas udělal dojem nebo ne, takže na to jsem velice zvědavá, těším se na to, budeme se dívat na nějaké další věci dnes večer. Takže první odpovědi od vás. Co je úspěch? Robit to, co mě baví. A Oksanka píše, úspěch pro mě je dělat to, co mě baví. Krásné. OK, takže já se k tomu samozřejmě dostanu. Jaký úspěch si můžeme vybrat a kde, jakým způsobem si můžeme bránit v úspěchu. V momentě, kdy začneme podnikat, nebo v momentě, kdy začneme v podstatě cokoliv dělat, ahoj Šárko, tak můžeme se buď rozjet a dělat to, co nás baví, to, co vy píšete, dělat to, co nás baví, dělat tak, jak nás to baví a vybírat si v tom stále více a více a více, to znamená, že nás to může bavit stále více a více a více a můžeme vytvářet stále více a více a více a v tom, to je vlastně to, jak já vidím úspěch, dělat to, co mě baví a nechat to růst způsobem, který jsem si nikdy vlastně dřív ani nedokázala představit. A nechat mi to přispívat způsobem, který jsem si dřív ani nedokázala představit a nechat to přispívat všem ostatním, ahoj Honzi, a nechat to přispívat všem ostatním způsobem, který si ani oni vlastně nedokáží představit. Co kdyby úspěch bylo vytvářet něco, co nás baví, co nás naplňuje, a co vytváří více pro nás i pro všechny kolem nás mnohem větším způsobem, než jsme si dokázali představit. A všechno, co vám to neumožňuje, v kterékoliv oblasti vašeho života, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, no, potom pok all night, chills, boys and beyonds. Taky zdravím Renato. Pro humanoidy, což je pojem, kterým se zabýváme často, který často zmiňuji, pokud nevíte, co to je, tak najdete v téhle skupině a nebo na mém YouTube kanále video, které to vysvětluje. Pro humanoida úspěch je něco, co je trochu komplikované tím, že v momentě, kdy my se začneme vybírat víc a kdy se opravdu stáváme úspěšným a stáváme se viditelnými, tak se zákonitě najde někdo, komu to bude vadit, někdo, kdo nám to bude závidět, někdo, kdo nám to nebude přát, někdo, kdo s tím bude mít problém. Krásný den, Gabriel. To je jak úspěch funguje. A abychom si mohli vybrat, a v podstatě i proto, abychom si mohli vybrat víc, přijde nějaká energie, která nám v tom brání a to je ta bariéra, za kterou když se dostaneme, tak zase vytváříme jako větší a tak dále. A krásný den, Petro. A tady s tímhle humanoidi nemají lehkost a tady s tímhle humanoidi zápasí většinou velice, protože pro nás vidět naši vlastní velikost, vidět naše dary, vidět naše kapacity, jako naše kapacity, není úplně jednoduché. Naše nastavení je, že hledáme v sobě chyby a že hledáme, kde to ještě neděláme správně. Snažíme se věci dělat stále lépe, snažíme se zdokonalovat.
Nicméně tu chybu vždycky hledáme v nás, takže v momentě, kdy někomu začneme vadit, tak je velice jednoduché začít hledat chyby v sobě a přestat, zastavit se, nevybírat si víc. Co kdyby tohle byla hudba minulosti a co kdyby hudba naší budoucnosti mohla být o něčem úplně jiném a opravdu mohla být o úspěchu a opravdu mohla být o tom, co si dokážeme vybrat, co si můžeme vybrat, co můžeme vytvořit, o prostoru, který vytváříme navzdory těm, kterým to může vadit, kterým to vadí, kteří nám můžou závidět, kteří s tím můžou mít nepohodu. Co kdyby pro nás ta nepohoda ostatních nemusela znamenat naši vlastní nepohodu a naše vlastní zastavení se a naše vlastní odmítnutí těch snů a těch možností, které jsou naše vlastní a které jsou naše. Co kdybychom si mohli vybrat víc navzdory těm, kterým vadí náš úspěch. Takže když se podíváte na svůj vlastní život, tak v kterých oblastech už děláte to, co vás baví, nebo které oblasti už vypadají tak, jak byste vlastně chtěli, jak vás to naplňuje, jak vás to jak je vlastně chcete mít. Je to oblast vztahu, nebo je to oblast, řekněme, osobní, je to oblast vašeho zaměstnání, je to vaše rodina, je to vaše tvorba. Každý máme v životě něco, co se nám daří, na co jsme se ani nikdy v životě nezaměřili, protože se nám to daří, takže to pro nás není problém. Nicméně tam cítíme pohodu a cítíme tam uvolnění a cítíme tam to, že víme jak. A co kdyby tady tenhle úspěch mohl infiltrovat úplně všechny další oblasti našeho života? Co kdyby to, že dokážete komunikovat, co kdyby ten úspěch, který máte v komunikaci třeba se zvířaty, se mohl roztáhnout do všech ostatních oblastí vašeho života, do vaší tvorby, do vaší komunikace s lidmi, do vašich vztahů, do všude, kde si přejete úspěch, všude, kde máte pocit, že ještě nejste úspěšní. Takže jste ochotní podívat se na to, na oblasti, kde si zatím vybíráte proti sobě. A jste ochotní dívat se na to, jakým způsobem je možno vytvořit úspěch z lehkostí. Úspěch by neměl být o tvrdé práci, úspěch by neměl být o tom něco vymyslet a snažit se sledovat tu cestu. Úspěch nemusí být o tom snažit se to vyřešit kognitivně a potom, až se to celé poskládá, tak se tam dostat. Úspěch může být opravdu o tom začít pokládat otázky a vybrat si ho. Co bychom si mohli vybrat tu oblast, ve které chceme věci změnit, ve které chceme být více úspěšní a začít v tom směru pokládat otázky, protože vesmír čeká na to, když si vybereme úspěch. Vesmír je připravený přispívat nám kdykoliv, ale pokud my vlastně se zastavíme a úspěch si nevybereme, úspěch děláme, že jej nechceme, tak nám vesmír nemůže přispět. Dívám se, co píše Jaruška. Jaruška píše, že jsme se dlouho neviděli. My jsme měli před půl hodinou spolu ještě online sezení. Takže pro mě je úspěch to, že můžu dělat takovou spoustu věcí z pohodlí domova s naprostou lehkostí a s úsměvem, které jdou sami, o kterých vůbec nemusím přemýšlet, které se dějí a které se dějí díky tomu, že jsem se začala před 6 lety ptát na to, co můžu vytvořit víc, co ještě možné, co ještě chce, co by rádo, komu můžu přispět. Komu můžu přispět, jakým způsobem tady můžu vytvořit víc a co jiného je tady možné. Ty úplně nejjednodušší, nejzákladnější access otázky mě dostali do bodu, kde jsem teď, že se v podstatě celé dny od rána do večera bavím. Dneska jsem napsala další kapitolu nové knížky. Jak se to ještě zlepší. Takže jedna z otázek, kterou používáme v Access Consciousness, co se týká úspěchu nás, sobě humanoidu, je what's the value of avoiding success? A to je otázka, se kterou se setkáte u více různých facilitátorů. To je otázka, kterou pokládá Gary Douglas. A v češtině, jaká je hodnota toho snažit se nebo vyhýbat se úspěchu? Jaká je hodnota toho vyhýbat se úspěchu?
Vyhýbáte se úspěchu proto, aby vás měli rádi. Vyhýbáte se úspěchu proto, abyste nemuseli být s ničím konfrontováni. Vyhýbáte se úspěchu proto, abyste nevyčuhovali z řady. Vyhýbáte se úspěchu proto, aby váš partner s váma neměl, aby váš partner neviděl jako konkurenci. Co je pro vás hodnota toho, že se vyhýbáte úspěchu? A my jsme, co by humanoidi, úžasně tvůrčí, úžasně máme schopnosti. Každý v jiné oblasti, naše možnosti, naše schopnosti, naše talenty jsou tak rozmanité, že se vlastně nemůžeme ani s nikým srovnávat. Každý máme v sobě něco, co je opravdu úžasné a jedinečné a co je jenom naše. Takže je jenom na nás si to opravdu vybrat a opravdu si vybrat úspěch, opravdu si vybrat to, co by způsobilo, že budeme sami sebou a že se budeme bavit tím, že jsme sami sebou a že budeme používat tyhle dary, tyhle kapacity, tyhle naše talenty, které jsme si už dávno předtím, než jsme sem přišli, vybrali pro sebe a nejenom pro sebe, ale i pro všechny kolem nás. Takže co je pro vás hodnota toho nevybrat si úspěch a všechno, co to je, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Co je pro vás hodnota toho nevybrat si úspěch? A všechno, co to je, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Co je pro vás hodnota toho nevybrat si úspěch a nevybrat si být úspěšní? A všechno, co to je, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Takže co kdybychom si opravdu mohli vybrat oblast, ať už je to jakákoliv oblast, ve které toužíme po úspěchu a mohli začít pokládat otázky na vesmír, který nám touží přispět. Co kdybychom se mohli spolehnout na to, že vesmír nám přispěje? Co kdybychom věděli, že vesmír má naše záda a že čeká na to, kdy si vybereme a začneme pokládat otázky. Všude tam, kde nevěříte tomu, že ask and you shall receive, zeptej se a obdržíš, funguje, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyond. Všude tam, kde děláte excess, takže víte, že to bude vždycky fungovat pro ostatní, ale nepoužíváte ty prostředky sami pro sebe, protože jste se rozhodli, že vy a úspěch nejde dohromady. Chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. A jaký úspěch, jakou radost a jakou lehkost sami pro sebe si můžete vybrat, abyste vytvořili více, ať už ve svém životě, anebo kolem vás. A všechno, co to nedovoluje, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Co jste si ještě nevybrali? Co byste si mohli vybrat? V čem vám vesmír může přispět? A všechno, co to nedovoluje, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Krásný den, Zuzanko. Ti z vás, co nevíte, co to používám pořád za ty bláznivé slova, tak to se nazývá čistící prohlášení Access Consciousness a zase v téhle skupině i na mém YouTube kanálu je video, které se jmenuje čistící prohlášení, kde všechna ta jednotlivá slůvka, jejich význam a význam té věty vysvětluji. Jste ochotni požádat vesmír o to vám přispět v tom, co si vybíráte. Všechno, co vám to neumožňuje, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad, right, and potom pok all night shots, boys and beyond. Jste ochotni zaměřit se na to, co chcete vytvořit a začít se vesmíru ptát. Co je k tomu zapotřebí, aby tohle rozkvetlo s naprostou lehkostí. Všechno, co to neumožňuje, good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Vesmíre, kdo mi může přispět? Vesmíre, kam se můžu dneska podívat, co by tady tomuto přispělo? Vesmíre, který krok můžu udělat dnes? Což bude krokem, který bude krokem k úspěchu. Všechno, co vám neumožňuje pokládat tyhle jednoduché generativní dotazy, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night shots, boys and beyonds. Krásný den, Jaruško, a krásný den, Jani. Kolik úspěchu odmítáte, protože nevěříte tomu, že to může být tak snadné?
Všechno, co to je, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night, shot spoils and beyond. Takže ještě jednou ten základní, to základní čistící prohlášení, co je hodnota toho vyhýbat se úspěchu. Všechno, co to je pro vás, good and bad ride, jenom potom pok all night, shot spoils and beyond. Jaké by to bylo dovolit si tu lehkost a mít tu lehkost a dovolit si opravdu přijímat tu podporu, kterou vesmír pro vás má a kterou vám touží přispět. Všude tam, kde jste se rozhodli, že to musí být těžké, že to musí být složité, že to musí být tvrdá dřina, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night, shots, boys and beyonds. Excess je opravdu o radosti, o lehkosti a o slávě. Ne, o dřině a o zapírání a o slávě. Takže jakou radost, lehkost a slávu si můžeme vybrat? Jakou radost, lehkost a slávu si můžete vybrat ještě dnes? A všechno, co to neumožňuje, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night, shots, boys and beyonds. Pro mě bavit se celý den, každý den celý den tím, co mě baví, je opravdu o radosti, o lehkosti a o úspěchu. Já to vidím jako úspěch, že jako obrovský úspěch, že můžu dělat to, co mě baví, a věta, kterou jsem si položila vlastně, když jsem dělala Access asi rok, tak si pamatuju, že jsem si zapsala do notesu, kde kam jsem si psala otázky, větu, jaké by to bylo vydělávat peníze tím, kdo jsem, a dobře se přitom bavit. A vím, že když jsem po dvou letech, to znamená rok poté, ten diář otevřela, tak už jsem tam v podstatě byla, tak už jsem organizovala tréninky pro ostatní facilitátory a už jsem se zabývala z větší části mého dne, mého času, tím, co bych opravdu chtěla dělat. S Excessem je změna blesková. V momentě, kdy si vybereme a začneme se ptát, tak ta změna je okamžitá a vesmír nás slyší a vesmír nám přispívá. Jak jste definovali váš úspěch, jakým způsobem jste definovali úspěch, takže vám to brání v tom být opravdu úspěšní. Všechno, co to je, veškeré definice úspěchu, které používáte k tomu nevybrat si úspěch a nedovolit si ho, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad ride, jenom potom pok all night, shots, boys and beyonds. Co kdyby úspěch skutečně byl, a mně se hrozně líbí to, že vlastně první, že Oksanka a Monika hnedka odpověděli na to, čím jsem tenhle vstup chtěla končit. Co kdyby úspěch byl opravdu o tom dobře se bavit a vytvářet tím více? Co když je to tak jednoduché a co když to, že se... Taky děkuju, Miriam. Co když to, že se budeme dobře bavit... Bude opravdu generovat náš život jako větší a jako krásnější. A není to jenom taková ta zábava jako polatovat a nevědět o životě. Úspěch, radost a lehkost může být opravdu tady a teď. Access consciousness není o tom, že jsme ulítli někde mimo, ale je opravdu o tom vytvářet náš život společně s naším tělem. Tady v přítomnosti, v přítomném okamžiku a využívat ten čas, který tady máme, každý moment k tomu, abychom dělali to, co nás baví a abychom uplatňovali svoje talenty, uplatňovali svoje kapacity, abychom byli sami sebou. A to je to, co pro mě opravdu je úspěch, být sám sebou. Nemuset nic, moc všechno a vybírat si stále více a více. Více lehkosti, více radosti, více úspěchu. Takže jaké by to bylo pro vás? Doufám, že tohle nějakým způsobem pro vás bylo přínosem. Samozřejmě ty čistící prohlášení si můžete napsat nebo si je můžete pouštět častěji. Budu se na vás těšit příště, vůbec nevím, kdy je příště, protože pozítří odlítám do Česka, hrozně moc se těším na ty, co tam uvidím. A na všechno, co společně zažijeme, na všechno, co si tam společně vybereme a co společně změníme. Wow, úžasná energie. Takže v téhle skupině samozřejmě zase nahlásíme, kdy bude další Facebook Live, zatím nevím, možná po mém návratu, možná, že někdy z Prahy. Mějte se nádherně a budu se na vás těšit, ať už naživo, anebo zase znova online. Krásný den, nashledanou.